Dobrý den. Tématem dnešního výkladu budou obvody, které se nazývají dvojbrany. Musíme nejdřív si uvést nějaké základní pojmy ohledně toho, co to je dvojpol, trojpol, čtyřpol a tak dále. Uvedu příklad. Dvojpole může být odpor, dioda, ale i nějaká kombinace, třeba sérioparalelní kombinace RC, třeba takováto. Čili i toto je možno považovat za dvojpol, pokud nás nezajímá, co se děje uprostřed. A může to být i třeba transistor, pokud bychom mu nepřipojili jeden vývod. Co bude trojpol? Tak celkem logicky to bude nějaká struktura, z které povedou tři vodiče a budou nás všechny tři zajímat. Takže trojpolem je například tranzistor. Trojpolem je odporový dělič, Kud bychom ovšem ho vyvedli jenom takto? Takže to bych spíš nakreslil. Spíš to nakreslím jako odpory zapojené třeba do hvězdy nebo případně i do trojuhelníka. Jeden, dva, tři, dělit si necháme na později. A tak dál, Trojpole může být cokoliv podobného. Takhle kondenzátory třeba. Čtyřpol. Čtyřpol má celkem logicky čtyři póly, takže mohou být, může být právě ten odporový dělič. Pokud nás zajímají tyto čtyři vývody, to, že jeden z těch vývodů je společný, to je úplně jedno. My ho můžeme brát jako jeden, anebo jako dva. To znamená, že čtyřpole může být i tranzistor, pokud prohlásíme emitor za dva póly. Na levo a na pravo. A čtyřpole může samozřejmě být i třeba transformátor. Tak, co to je takzvaný dvojbran? Dvojbran v podstatě je čtyřpole. Kde ovšem ty póly rozdělujeme po dvojicích. Takže z blokového schématu je dvojbran krabička, která má dva póly na jedné straně a dva póly na druhé straně. Té levé dvojici vývodů, neboli bráně, se říká vstup, té pravé se říká výstup. Na vstupu máme nějaké napětí U1 a teče nám tam prout I1. Na výstupu máme ty též veličiny s indexem třeba 2. Takže ona, odlišnost mezi dvojpol, dvojbranem a čtyřpolem zase, zase, zase až tak velká není. Ale pokud bychom se k těm čtyřem pólům chovali různým způsobem. To znamená, že bychom měřili různě napětí mezi tímhle a tímhle mezi tajdlectím a mezi tadyhle s tím a tadyhle s tím, tak se o tom spíš budeme bavit jako o čtyř ale ono to nebývá zvykem. Nejčastější případ jsou právě obvody, které mají vstup a výstup a něco dělají s průchozím signálem. A takové se nazývají dvojbrany, i když někdy v literatuře se setkáme i s pojmem čtyřpól, je to totéž. Tak, takže máme dvojbran, který má vstup a výstup. Zase několik příkladů. Když tam budou vodiče v té krabičce, v modré krabičce, i toto je dvojbran. Dokonce i když ty dráty budou tady končit a nikam dál nepovedou. Opět je to dvojbran, akorát, že nic nedělá. Stejně tak dvojbranem může být, může být odporový dělič, dvojbranem může být tranzistor, kde emitor má zapojen vstup a výstup a tak dále. A my se nyní podíváme, jaké vlastnosti ten dvojbran má. Nás v zásadě nebude příliš zajímat vstupní a výstupní napětí či proud, ty pouze použijeme pro nějaké mezivýsledky, ale nás zajímá, co udělá se vstupním napětím ten dvojbran a co se objeví na výstupu. Tedy bude nás zajímat vliv toho dvojbranu na to, co do něj přivedem, a my do něj můžeme přivádět různě velká napětí o různých typech průběhů, stejnosměrná, střídavá, sinusová, nesinusová, různá. Takže hlavním parametrem dvojbranu je zesílení A. A jako amplification. To zesílení A můžeme popsat pro napětí, pro proud nebo pro výkon. Takže napěťové zesílení se značí A s indexem U a vypočte se Teď se zamyslíme, jak by se mohlo vypočítat. Mějme dvojbrán, který má na vstupu 1 V a na výstupu 3 V. Kolikrát zesiluje? Asi nejspíš 3 děleno jednou, jsou 3. Jinými slovy, velmi prostou úvahu dospějeme k tomu, že napěťové zesílení se vypočte jako U2 lomeno U1. Proudové zesílení AI se vypočte jako poměr proudu i2 ku i1 a výkonové zesílení AP se vypočítá z poměru výkonu P2 na výstupu ku P1 na vstupu. No, ale P2 se rovná u2 krát i2. P1 výkon na vstupu se rovná u1 krát i1. No a vidíme, že to je vlastně U2 k U1 krát I2 ku I1. Tedy výkonové zesílení se také dá popsat jako AU krát a, i Součin napěťového a proudového zesílení. To je pojem zesílení. Neplést si to s pojmem účinnost, k tomu se dostaneme, až budeme brát nějaké napájené dvojbrany zesilovače. Účinnost a výkonové zesílení je něco úplně jiného. Tady v tom případě se opravdu jedná o výkon na vstupu a výkon na výstupu. Pokud by v tom dvojbranu byly nějaké součástky, ale odpory, vodiče, kondenzátory a podobně, tak to výkonové zesílení logicky musí být vždycky menší než jedna, protože jsou tam nějaké ztráty. Tak, dalším parametrem toho dvojbranu je něco, co vyplývá z toho zesílení a to je zisk. Malé AU, který se udává v jednoce jménem decibel. To jste určitě slyšeli v souvislosti s hlasitostí, ale ona není pouze pro hlasitosti. Já tady nejdříve uvedu vzorec a pak se trošku zmíním, proč, vlastně k tomu, proč to tak vlastně používáme. Malé AU se vypočte jako 20 krát logaritmus z absolutní hodnoty velkého AU. ten vzorec vypadá, jako že si ho někdo vycucal z prstu. Já malinko odbočím. Proč vůbec decibely? Proč vůbec logaritmus? Jde o to, že lidské smysly na podněty reagují víceméně logaritmicky. Ať už se jedná o hlasitost, pokud zvedneme úroveň hlasitosti fyzikálně na dvojnásobek, tak nám to připadá, že se zvýšila hlasitost trošičku. Pokud ho zvedneme výrazně víc, tak pak teprve nám to přijde jakoby v uvozovkách dvojnásobné. To tež platí pro intenzitu osvětlení. My vidíme celkem slušně, i když se nám přitom dobře nečte, už, v jednot, už na úrovních osvětlení v jednotkách luxů, ale my se můžeme pohybovat ve stovkách, v tisících a můžeme přes deset tisíc luxů a furt vidíme. To znamená, že Opět reagujeme logaritmicky a to tež by se určitě dalo říct i pro tlak, když prostě na nějaký předmět zatlačím prstem silou a silou dvojnásobnou, bude nám to připadat jako o trošku. To tež bude platit pro množství molekul nějaké voné látky nebo zapáchající látky ve vzduchu a naším pocitem, jak moc to voní či zapáchá. To znamená, většina naše, nebo všechny naše smysly více či méně fungují logaritmicky. Proto jsme vůbec schopni postihnout více řádů číselných té příslušné fyzikální jednotky. No a původní, původní, jednotka, která se ovšem nepoužívá, nějaký logaritmické, logaritmus poměru platila pro výkony. Takže pokud vezmu logaritmus nějakého p2 ku p1, tedy nějakého výsledného výkonu a vstažného výkonu, tak dostanu jednotku bel. No. A protože nám se lépe, lépe hodí ta jednotka decibel, tak tu desítku dáme před to. Takže 10 logaritmus P2 ku P1 je něco, co je v decibelech. Tak bych měl psát závorky kulatý, když je to jednotka. Já jsem tady napsal celým slovem bel, ale teď už to napíšu správně do B. Či tohle to je decibel. Píše se to s tím jedním, i když ten pán se, myslím, jmenoval s dvěma. No, a protože nás bude zajímat napětí, nebo prout napěťový zisk, no tak p se dá napsat jako u na druhou. 10 logaritmu u na druhou lomeno r. Tady bude u 1 na druhou lomeno r. R vykrátíme. A vidíte nám, že je to 10 logaritmů u2 ku u1 na druhou. No a dvojka z logaritmu se dostane před to a vidě nám 20 logaritmus u2 ku u1. Já bych tady měl mít všude absolutní hodnoty správně takhle. No, takže to jsem jenom tak krátce naznačil, jak jsme se dostali k takto zběsilému vzorci 20 logaritmus AU. Teď se podívejme na takovou tabulku pár hodnot. Když budeme mít zesílení, já už to musím smazat, ono ta tabule už skončila. Když budu mít zesílení AU, tak se já tady vezmu několik hodnot a to je bezrozměrné samozřejmě, protože je to poměr dvou napětí. A co to dělá? Tak řekněme, že AU bude 0, AU bude 1, AU bude 3, AU bude 1000, AU bude minus 8. A u bude 0,5 a u bude minus 0,8. Tak vytlučila jsem si tady z prstu nějaké, nějaká čísla, ale celkem záměrná, a podíváme se, co to vlastně pro daný dvojbran znamená, co se tam děje. Tak je-li a u rovno 0, je to u 2 lomeno u 1. Aby ten výsledek byl nulový, tak u 2 je 0. Jinými slovy, nulové zesílení znamená, že ať na vstup přivedeme cokoliv, tak na, výstup stále, na výstupu stále nic není. Na výstupu nic není. To znamená, že je odpojen. Také by se dalo říct, že dvojbran je neprůchozí. Tak když je zesílení jedna, tak jsou ty dvě hodnoty stejné. Čili dvojbran přenáší signál beze změny. Tady bych mohl i ten dvojbran namalovat, jak vypadá. Tady má vstup U1 a tady má výstup U2 a mezi tím prostě nic není. Takovýto dvojbráno, který přenáší beze změny, by vypadal tak, že skrz vedou jenom dráty. Když je to zesílení tři, tak dvojbran zesiluje. Když je zesílení tisíc, hodně zesiluje. Co když je zesílení mínus osm? Pokud tady náhodou mám v učebně žáky, což už se další dobu nestalo, tak se žáku zeptám, a oni říkají, že zeslabuje. Pozor, není to pravda. Když na vstup přivedu 1 volt, na výstupu je minus 8 voltů. To znamená, je tam napětí větší, ale v opačné polaritě. Jo? Takže zesiluje a obrací polaritu. Pro střídavý signál by to mohlo vypadat tak, že z takovéhoto signálu, udělá takovýhle signál. To znamená, že ho sice zvětší, ale otočí mu polaritu o 180 stupňů. Co bude znamenat 0,5? 0,5? No to bude znamenat, že zeslabuje, že U2 je menší než U1. Takže hodnoty menší než 0,5 zeslabují a minus 0,8 nám zeslabuje a převrací polaritu. Takže když bych toto měl schrnout, tak absolutní hodnota A větší než jedna zesiluje, absolutní hodnota A menší než jedna zeslabuje a znamenko A je práce s polaritou. To je pro zesílení. Kdybychom se měli podívat na to, jak je to s těmi zisky. Já tady udělám další podobnou tabulku. Bude to tabulka, kde budu mít zesílení AU bezrozměrné a k tomu dopočítám zisky malého AU v decibelech. Budu tam mít hodnoty 0, 1, 2, 4, 8 a 2 na Entou. Pak tam budu mít hodnoty 10, 100 tisíc a 10 na Entou. A pak tam budu mít hodnoty 0,5 a 0,1 třeba. Zase vybral jsem nějaké typické hodnoty, které dám z hlavy. Samozřejmě na kalkulačce bych z každé hodnoty vypočítal 20 krát logaritmus 2, 20 krát logaritmus 4 a tak dále. 20 krát logaritmus 0. Logaritmus 0 není definován, že logaritmická funkce je taková to, která to znamená, že pro hodnoty blížící se 0, ona běží někam k nekonečnu a pro 0 je to minus nekonečno, takže tam to je minus nekonečno v decibelech. Pro zesílení 1. Logaritmus 1 je 0, krát 20 je stále 0, takže je to 0 decibel. Pro zesílení 2. 20 krát logaritmus 2 nám vyjde, že je 6 decibel, plus 6 napíšu. Pro 4 je to plus 12 decibel, pro 8 je to plus... 18 decibel. Z toho můžeme usoudit a můžeme to vyzkoušet i pro 16, bude to o 6 víc, že pro 2 na n tou je to n plus n krát 6 decibel. Logaritmus 10 dáme z hlavy, to je u dekadického logaritmu 1 krát 20 je plus 20 decibelů. Logaritmus 100 je 2, takže to bude plus 40 decibelů. Pro tisíc je to plus 60. Můžete si zkusit na kalkulačce. Z toho můžeme usoudit, že pro 10 na entou to je plus N krát 20 decibel. To 0,5. Kalkulačka nám řekne, že je to minus 6, ale my jsme tu kalkulačku vůbec nemuseli použít, protože 0,5 je 2 na minus prvou. Jo? 1 lomeno 2, 2 na minus 1 tedy na minus, N to, na minus prvou, N je minus 1, takže je to minus 6, minus 6 decibel. A obdobně 0,1, kalkulačka nám řekne, že to je minus 20, úvaha nám to řekne taky, protože 0,1 je 10 na minus prvou, takže je to minus 1 krát 20 decibel minus 20. No to je taková nějaká srovnávací tabulka pro hodnoty, které. Pokud s tím trošku děláme, tak už dáváme z hlavy všechny ostatní decibelové hodnoty. Samozřejmě musím počítat na kalkulačce. Podíváme se na další vlastnosti dvojbranů. Zatím jsme se bavili o tom, jak velký ten signál projde, případně, že mu to otočí fázi. Ještě taková drobnost k těm decibelům. Ze zisku v decibelech nepoznáme, jestli signál obrací fázi nebo ne, protože decibely se počítají z absolutní hodnoty zesílení. Čili k položce zisk to musíme ještě nějak přidat. Dalšími vlastnostmi dvojbranů je kmitočtová charakteristika. Kmitočtová charakteristika se dá kreslit buď v komplexní rovině, anebo si můžeme rozdělit na charakteristiku amplitudovou. A fázovou. Ta amplitudová charakteristika nám říká, jaká je závislost zisku v decibelech na frekvenci. Fázová nám říká, jaký je fázový posuv závislosti na frekvenci. Jakou bychom rádi? No tak někdy bychom rádi, tadyhle tu amplitudovou, a tady uvedu příklad, někdy bychom rádi, aby byla úplně rovná, to znamená, aby vůbec nezáviselo na frekvenci. To ovšem se nedá vyrobit, protože dříve či později se oby projeví nějaké parazitní kapacity a začnou nám ten signál zkratovat, takže to nějak spadne. Někdy naopak nechceme, aby byla úplně rovná, někdy naopak chceme, aby byla nějaká konkrétní úzká. Třeba když chceme z mnoha různých vysílání zachytit ten náš kanál rádia, televize, či ten náš, to naše spojení mobilního telefonu na nejbližší základnou stanici. Takže my můžeme požadovat naprosto různou. Fázou charakteristiku opět můžeme požadovat naprosto různou. Ne vždy jenom konstantní. No, a dál se podíváme, jak se ty dvojbrany řadí za sebe. Řazení dvojbranů. Tak, když bych namaloval takto dva dvojbrany a zeptal bych se do davu, jak jsou zařazeny, tak by mi většina studentů odpověděla, že jsou zařazeny do série. Není to pravda? Tohle to je sice nejpoužívanější řazení, že výstup z jednoho dvojbranu jde do vstupu dalšího, vis. výstup z antény jde do vstupu koaxiálního kabelu a druhý konec, tedy výstup z koaxiálního kabelu, jde, vstupu, jde do vstupu televizního přijímače. Takže máme zdroj signálu, dvojbran, další dvojbranu. Takže začnu tím sériovým a no, paralelním, které se také používá, ale méně často, takže se s ním dál nebudeme zabývat. Pokud máme sériově zařazeny dvojbrany, tak to znamená, že jsou sériově pospojovány jejich vstupy. Případně výstupy. Pokud je máme paralelně řazeny, tak to znamená, že ty dvojbrany mají paralelně pospojovány vstupy či výstupy. Nebo takto. Samozřejmě můžou být kombinace sério paralelní, kdy třeba vstup je zapojen sériově výstup paralelně, nebo naopak. Jak říkám, používá se to, ale ne tak často a nás tuto chvíli zajímá to nejdůležitější řazení a to je řazení do kaskády. Kdy vstup, výstup jednoho dvojbranu je připojen na vstup dalšího. A jedna... A2 a může jich být za sebou celá řada a poslední bude třeba AN. Jak by se vypočetlo celkové zesílení? Tak zase, zkusíme prostou úvahu. Na první, zesilovač, nebo první dvojbram bude zesilovat dvakrát, druhý třikrát. Na vstup přivedeme 1 volt, jeli zesílení 2, tak na výstup bude dvakrát 1 volt, to jsou 2 volty. Ty, na ty 2 volty bude působit zesílení 3, tři, takže 3x2 je 6, z toho vyplývá, že zesílení celkové A se vypočítá součinem. Takže A se rovná A1 krát A2 krát a tak dál až poslední AN. Jak to bude se zisky? Tak my víme, že malé A celkové se rovná 20 krát logaritmus A1 krát A2 krát AN. Jenomže součin v logaritmu je roven součtu logaritmů, takže to bude 20 krát závorka logaritmus A1 plus logaritmus A2, všechno je v absolutní hodnotě a tak dál. A když tu tou 20 roznásobím, no tak vidím, že to je 20 logaritmus A1, to je malé A1 plus 20 logaritmus A2 atd. a tak dále. A víde nám, že tedy celkový zisk je malé A1 plus A2 plus a tak dál plus AN. Tedy, že v tom bezrozměrném měřítku zesílení se zesílení násobí, ale v případě, že použiji logaritmus zesílení, tedy decibely, tak se zisky sčítají. Pokud bych ovšem se podíval na další parametry dvojbranu, tak nám do tohohle vleze jistý problém, protože další parametry dvojbranu je vstupní a výstupní odpor. Představme si blokově, že ten dvojbran někam připojíme na zdroj signálu, je na něm napětí a teče do něj prout. No tak podle Ohmova zákona se musí z pohledu vnějšího pozorovatele otud chovat jako odpor. Pomineme, že se on se může chovat i jako impedance, pokud tam budou nějaké kapacitní a induktivní složky, ale zatím pro jednoduchost bude se chovat jako odpor. My ten odpor nazveme R in jako vstupní odpor, R input. Jak se chová ten dvojbran na výstupu? Chová se jako zdroj signálu. Pokud jej zatížíme, poteče tam proud, bude tam napětí a může to napětí klesat. Čili on se chová jako reálný zdroj napětí signálu. Kde tento odpor, fiktivní uvnitř, je výstupní odpor, R out. A vnitřní zdroj signálu, pokud je toto U1, tak je AU krát U1. To znamená, na prázdno na výstupu změříme přesně tolik, kolik činí vstupní napětí krát zesílení, ale pokud to zatížíme, tak to napětí může klesat, protože ten zdroj se může chovat jako reální zdroj. Takže vstupní a výstupní odpor R in a R out. Jak se tohle projeví, pokud budeme kaskádovat dvojbrany? No pokud vezmeme dva dvojbrany, které jsou reálné, tak tady máme nějaké R in 1, A1, U1, tady nějaké R out 1. A my to připojíme do dalšího dvojbranu. Ten bude mít vnitřní vstupní odpor R 2 a vnitřní výstupní odpor R out 2. Tady bude A2 krát 2, tady máme U1, U2 a U0 třeba výstupní out. Co se tam projeví? No tadyhle si všimněme, že nám vznikl odporový dělič, který tam sice nechceme, ale který tam prostě bohužel je. Takže ve skutečnosti by se toto dalo zapsat tak, že máme ideální dvojbrán A1, za ním je, a teď kreslím blokově, takže ne dvoudrátově, ale tohle jako by dva dráty, za ním je odporový dělič dvojbrán, který nazvu třeba D, no a za ním je ten druhý dvojbrán A2 a výstup. A to D se rovná zesílení děliče, tedy napětí na druhém odporu děliče, což je v tomto případě R in 2 lomeno R in 2 plus R out 1, když tak si zopakujte napěťový dělič, a zjistíte, že to tak je. A to U0 se pak musí rovnat U1 krát A1 krát D krát A2. S tím, že tyto dvoj, dvoj, dvojbrany jsou teď ideální a musíme tam přidat vliv toho děliče. Kdy nemusíme přidat vliv děliče a můžeme toto zanedbat a opravdu jenom násobit ty dvojbrany v kaskádě, tak jak to bylo tady dle. v případě, že ten dělič má přenos blízký jedné. To znamená, pokud tenhle ten odpor se blíží nekonečnu, anebo tenhle nule. Takže pokud R in 2 se blíží nekonečnu, nebo R out 1 se blíží nulé. tedy ten dvojbrance chová jako ideální zdroj signálu, nebo obojí. Pak D se blíží k 1 a vliv děliče lze zanedbát. A celkové A se rovná A 1 krát A2. Takže to je vliv vnitřního vstupního odporu dvojbranu a výstupního odporu dvojbranu na to, jak se to bude chovat, když budeme ty dvojbran, dvojbrany zapojovat do kaskády. Děkuji za pozornost.